Chcete obchodovat kryptoměnové perpetuály s minimálním rizikem? Nejprve si stáhněte aplikaci OKX, kde najdete všechny potřebné nástroje na jednom místě. Registrace zabere doslova minutu. Můžete použít můj referál kód a získáte 20% slevu na poplatcích. Jakmile jste přihlášeni, přejděte na obchodní panel pro zadání long nebo short pozice. Ale pozor, správné nastavení je klíč. Na OKX si můžete vybrat mezi Cross a Isolated modem. Cross režim používá celý váš účet k pokrytí ztrát, zatímco Isolated mode riskuje pouze částku, kterou jste vložili na konkrétní pozici. Pro minimalizaci ztrát vždy volte Isolated mode. Můžete sice obchodovat až se 100krát pákou, ale hlavní je nepřehánět to s rizikem. Vždy volte rozumnou páku a chraňte svůj kapitál. Díky mojí slevě na poplatcích odevzdáte burze ještě méně. Pamatujte, i tyto drobné úspory mohou v dlouhodobém horizontu výrazně pomoci vašemu výsledku.